Jak se máte? Já jsem v pátek přesunul zuby a nasněžilo. To je zajímavé, že? Tak snad už je to taky poslední záchvěv zimy. To by na člověka padla hned taková deprese, co? Jako z toho. My už minule jsme tady mluvili o tématu, jak vyjít z deprese. Byla to první část té série, které se teď v dubnu zabýváme. A kdo jste tady nebyli, tak já jenom úplně kratěmoce ve dvou, ve třech větách zrekapituluju, že jsme mluvili o dobývání zaslíbené země a o tom, jak předtím, než Izraelci šli do zaslíbené země, tak tam poslali zvědy. A většina těch zvědů vidělo hlavně obry, hlavně ty překážky. A pak tam byli dva blázni, Josué a Kálev. A ti taky viděli ty překážky, taky viděli ty zlé věci, ale viděli, že ta země je velmi velice dobrá. Viděli hlavně ty hrozny obří a tu hojnost a to zaslíbení a vyznávali, bude-li Bůh s námi, oni věděli, že bude, tak se jich nemusíme těch obrů bát a tu zemi dobijeme. Takže ta minulá neděle byla o tom, že vždycky se můžu na sklenici podívat jako na poloplnou anebo poloprázdnou. Jan 10.10 říká, zloděj přichází, jen aby kradl, zabíjel a ničil, nebo ubil. Já jsem přišel, nebo v některých příkladech tam máme, ale já jsem přišel, říká Ježíš, abychom my měli život a měli ho hojnost. Takže někdy tu větu čteme opačně, to souvisí čteme opačně a čteme ho. Ježíš přišel, abychom měli život a to život v hojnosti, ale ďábel přichází, aby kradl, zabíjel a hubil. A my potřebujeme tu spojku, ale používat správně. To tak o tom byla ta minulá neděle. Jo? Je to velice hojná země, je tam hojnost, ale jsou tam obři a zdáme se jim jako kobylky. A nebo Josué, jsou tam sice obři, ale je to velice dobrá země a Bůh nám ji vydal do rukou. Když je téma, jak vyjít z deprese, nebo jak vyjít z nějakých chmurných nálad a jak se vyvarovat vyhoření životnímu, tak by nikdo neměl nikomu slibovat takzvanou procházku růžovou zahradou a to, že nebudou žádní obři, že nebude protivenství, že nebude Satan přicházet, aby zabíjel, kradl a ničil. Ale to je potřeba opravdě říct, ano, polovina té sklenice je prázdná, ale ta druhá polovina je plná. A když půjdeme a budeme pít z té poloplné sklenice, tak dojde k tomu zázraku, že se začne naplnit víc a víc. Takže Ježíš pro nás připravil život. Jiný překlad tady toho verše, Jan 10.10, to je v Amplified Bible, tam se píše, já jsem však přišel, aby měli a užívali si život a měli ho v hojnosti a přetékající plnosti. Jak vám to zní? To je krásně ještě vykreslené. Život v hojnosti. To je to, co Bůh pro nás, jako pro křesťany, připravil. Takže přátelé, zapomeňte na středověk. Už neplatí, čím hůře v tomto životě, tím lépe jednou v nebi. Nejsme ve středověku. Ježíš takhle nikdy nepůsobil a když chodil, procházel zemí, tak vždycky činil dobře všem, uzdravoval, měnil lidem lidské životy k dobrému tady a teď. A zároveň jim zaslíbil, že to je jenom zádravek a že je to zádravek toho života věčného, který budeme jednou žít v nebi. Bůh potřebuje, abys byl usmělý, šťastný, spokojený křesťan. Víte, ono takové to... Procházíme souženími a utrpeními. Ale Pán je dobrý. Nechtěl bys také věřit v Hospodina. Stal by se s jediným z nás, bratrem v Kristu. Či sestrou. Víte, ono to příliš lákavé není. Lidi potřebují na nás vidět, že jsme šťastní. Stejně tak člověk, když přichází do církve, smutnej, skleslej po celý tom týdnu, tak s církve zpátky nemá odcházet ještě v horším stavu. Je to tak. To je čerpací stanice toto.
tady máme načerpat a přijmout požehnání, pozbuzení. Něco dobrého od Boha. Bůh je dobrý. A tento svět potřebuje vidět šťastné křesťany. Šťastné křesťany, kteří si užívají svůj život, svoji osobní víru, kteří fungují v tomto světě. A tak já bych teď chtěl pozvat, dneska už jsme slyšeli jedno svědectví, máme nahlášené ještě další svědectví, mimochodem prosím svědectví hlásit, a svědectví mají časový limit, u Tomáše to bude obtížné, ale všichni mu stopneme těch 4,5 minuty, kolik mám přiděleno, a těšíme se, že za tu dobu, promiň Tome, a no nebo já to vypnesu. Ne, bude to skvělý. Bude to skvělý. Tomáš má svědectví, chce nám říct o tom, jak on sám vyšel z deprese. Tak to bude super. Dobré ráno vám všem. Teď má depresi, to bude máš depresi. Vůbec ne. Já se představím, jmenuji se Tomáš Mašín, mi 52 let. A chci říct přesně to, co říkal Standa, že jsem důkazem toho, že Bůh mění lidské životy. Já jsem byl ve tmě a pak mě přivedl do světla. Byl jsem patologicky nesmělý a stal jsem se komunikativní. To slovo komunikativní, to je pozitivní vyznání, který nade mnou řekl jeden nejmenovaný bratr z tohoto sboru. Je to Daniel Mikeš. A ten o mě řekl, že jsem komunikativní. Já to beru jako pozitivní vyznání, protože je pořád lepší být komunikativní, než být patologicky nesmělý. Je pořád lepší být radostný a šťastný, jaký jsem, až někdy moc. Moje děti mám můžou potvrdit, že jsem někdy až moc radostný, než být depresivní. A Bůh mě vyvedl opravdu ze smrti do života, protože jsem uvažoval o sebevraždě. A jak to všechno začalo? Chodil jsem na Gimple, v kolumně Gimple jsem měl dost špatný známky. To se už těm nezměnilo teda. A já jsem z toho byl špatně, říkal jsem si, proč já třeba nejsem šikovnej, kdybych byl šikovnej, šel bych za nějaký řemeslo má, protože nejsem moc šikovnej, to vám může tady potvrdit Roman, řemeslo má zlatý dno a to by bylo lepší. A co já s Gimplem? Na výšku to nebylo šanci se s těma známkama dostat. To byl jeden takový faktor, který mě dosrážel, pak to bylo takový negativní vyznání lidí nade mnou, takový, že co můžu, to zkazím, že... A pak ještě to byly děvčata, to mě hodně sráželo, protože jak jsem vám říkal, že jsem byl patologicky nesmělý, tak já, když jsem třeba viděl spolužačku ze základky, tak jsem přišel na druhý chodník, nebo jsem se ztratil na nějaký vojší ulice, abych ji nemusel pozdravit. To mě byl problém pozdravit spolužačku ze základky, a nebo dívat se lidem do očí, a jsem se nedíval. Jsem prostě nějak na to neměl. A došlo k takovým hlubokým depresím u mě. Vzpomínám si, byly to velký prázdniny mezi třeťákem a čtvrťákem. Já jsem byl doma, sluníčko, krásný počasí, přišli za mnou kamarádi, řekli, pojď si zaplaval, nebo pojď, zahrajeme si volejbal. A já jsem řekl, já to nemám, já prostě jsem doma. A nebo jsem byl doma a mamka mi dala jednoduchý úkol, během dopoledne kupná ty 4 věci v krámě, chleba, vajíčka, uhlíko. A já jsem sbíral síly na to celý, od rána jsem na to sbíral síly. To říkal, ty, jak já tam přijdu, vzpomínám se tomu s tou prodavačkou, vzpomínám na nějaký vajíčka. Já když se ani nepodívám, přinesu je doma, budou nějaký rozbití nebo nakřápit, tak z toho dávno od mamky. Když se na to budu dívat, tak se bude se na mě božkově dívat ta prodavačka. Teď bych to nerozbil. No prostě pro mě to byla Everest. Úplně jednoduchý věc, jako tady zvládne 6letý dítě, jako nakoupit 4 věci, tak pro mě to byl nepřekonatelný problém. Tak na tom vám jenom ilustruju, že tady, když někdo třeba řekne, že má Roma minule řekl, že má depresi každý ráno, tak to má jako chmuru, to má nějaký rozlad, to má špatnou náladu, že musí stát. Ale tady toto byla opravdu diagnóza. A proto jsem se nechal hospitalizovat dobrovolně, přijel jsem se do Liberce, tady jsem ležel měsíc na psychiatrii a s takovou nadějí, že ta medicína 20. století mě to dostane. Ale nedostal. A když ztratíte naději, tak to je něco hroznýho. Já jsem si, taková perspektiva mýho života bylo, že se budu plácat někde po psychiatrických léčebnách. Říkal jsem si, neožením se, nebudu moc mít děti, protože mám starosti sám se sebou, na to, že bychom se staral ještě o rodinu. Takže takováhle byla mé perspektiva, teď jsem nemohl spát, probouzel jsem se, šel, to bylo mi to v hlavě. Říkal jsem si, že jsem zbytečný, jsem na obtíž svým blízkým,
společnosti, já jsem se vůbec narodil. A říkal jsem si, já to skončím, teď. Oni to dají. V začátku ještě mi jako gradovalo, že začátku jsem říkal, ne, sebevražda, to ne, to bych zamoutil svoje rodiče a ty, které mě mají rádi. Pak, když to šlo hlouš, jsem říkal, oni to zvládnou, oni jsou zdraví, oni se s tím vyrovnají. Já to potřebuji nějak vyřešit, já to skončím. A byl jsem v takovém stavu, že ďábel mě dostal do tohohle stavu a vlastně nepřímo mě dostal do Kristovy náruče. Protože já jsem o sobě ztratil úplně všechny iluze, úplně jsem přestal na sebe spolehat, že bych se z toho mohl dostat sám, nebo medicína 20. století, že by mě z té diagnózy dostala. Tak jsem byl z toho slyšet Boží hlas se spolužačkou, která mi učila nový zákon a já jsem začal číst a teď jsem poznal, to je to, co hledám, zatím chci jít. To je to, co potřebuji. Já jsem hodně četl předtím, ještě než jsem mohl číst, protože pak, když jsem měl depresi, tak jsem už nemohl číst. Ale než jsem měl ty depresi, tak jsem četl samo takovou hodnotnou literaturu, jako Exuperyho, Dostojevského a tak. Když jsem viděl a četl Bibli, tak jsem říkal, že tam jeden verš vydám za celou knihu. A já to chci, já zatím chci. A jeden ráno jsem se probudil a dostal jsem dar víry. Věděl jsem, že prostě věřím. Všemu tomu, to je Bibli, že tomu věřím. A to bylo úžasné. Já jsem pak začal číst to Boží slovo, kterému jsem věřil, postavil jsem se na to. A získal jsem hodnotu, viděl jsem, že jak jsem předtím neměl žádnou hodnotu a cítil jsem se na obtíž, tak teď najednou jsem získal svou hodnotu v Kristu. Že Bůh Otec, který měl to nejdražší, co měl svýho syna, který se rozhodoval mezi svým synem a mnou, tak se rozhodl pro mě. A Ježíš, že on na kříž dobrovolně za mě, z lásky ke mně. A získal jsem svou hodnotu. Pak jsem šel třeba na vojnu a musel jsem to, já jsem byl za totality ještě jako branec. A tam nešlo, tam buď jste mohl jít do kriminálu nebo na vojnu, tak jsem si radši vybral tu vojnu, tam nebyla nějaká možnost civilky. A vojna to za komunistického režimu, to bylo takový podhoubí pro to dostat nápůdebku, ale tak tam jsem měl nějaký smutek nebo tak. A pak si vzpomínám, já jsem vlastně dlouho byl svobodný, byl jsem svobodný mládenec, asi 11 let. A to byl takový období, kdy třeba když je zima, ráno odejdete za tmy, večer přijdete za tmy a první lidi, kteří uvidíte, jsou až lidi v práci. A někdy na mě padla, ne debka, to už ne, ale taková chmura, taková špatná nálada. A já jsem v tu chvíli jsem prostě začal modlit, vyznával jsem na celou Boží slovo a četl jsem si. Nejvíc mě oslovovali žalmy, úplně jsem se stotožňoval s Davidem. Jo? Třeba vám něco přečtu. Tady je psáno ve 40. žalmu, že David říká, že Hospodin ho vytáhl z jámy zmaru. U mě to byla ta deprese, stůně bahna, zbahna deprese. Postavil mé nohy na skálu. Dopřál mi bezpečně kráčet. A já jsem se s tím úplně ztotožnil, říkal jsem si, jo, to je úplně, jako by to bylo o mě. A kvůlka Davidovi šlo o život, mě šlo jenom o to, jestli půjdu spát smutný na té chmůře, špatný náladě. A tak jsem se promodlil k radosti a jak jsem si četl Bibli, tak se nějaká chmura už dávala na útěk. Jak jsem si uvědomil, kým jsem, co mám, že jsem milovaný, přijatý. Že mě Bůh nemiluje na základě toho, co dělám, v mém případě spíš navzdory tomu, co dělám, tak to je vlastně něco úžasného a vlastně moc šťastný. A oslovuje mě taky slova jedné chvály, kde se zpívá, vím, kdo jsem, vím, kam jdu a vím, co mě čeká. A když si tady to člověk uvědomí, tak to špatná nálada, deprese, chmura, nemá moc šanci. Tak to asi všechno, co jsem vám chtěl. Jako Tomáši, to bylo krásný svěství. Já jsem takový postřeh, já jsem zjistil, že Tomáš se teda ženil v 11 letech, že jo? Protože řekl, že 11 let byl svobodný mládenec. Taková zajímavost. Tak jo. Krásně to Tomáš vykreslil, vlastně to téma, teď myslím i ten, zpočátku ten problém, jo? Ta debka,
Já teď nebudu rozlišovat, takhle dnešní to kázání se jmenuje 10 kroků, jak vyjít z deprese. Jo. Teď to slovo deprese vemte tak jako s rezervou v tom, že, to, že teď nemluvím o té chorobě už, jo, o tom diagnostickém tom, ale právě o takových těch murách a o takovém tom představu toho, kdy člověk opravdu hrozí takovýto hluboký vyhoření. Takový ten stav, nic mě nebaví, já jsem tady přeštu jenom pár poznámek, co mě napadlo, nic mě nebaví, do ničeho nemám chuť, nic mě nezajímá, apatie, skleslost, pocit, že mě nikdo nebere vážně, že mě nikdo nemá rád, nespokojenost, uzavírání se do sebe, omezování vztahů s ostatními lidmi a následně i fyzická vyčerpanost. Jo. Takový pocit, že jsem furt unavený, trvalý pocit únavy, poruchy spánku, vyšťavenost. Krásné české slovo. Jsem zvědavý, jak to přeloží pro překladatele. Dešťavnost. Dešťavnunk. Tak. A já jsem, abyste věděli, jak jsem na těch 10 bodů přišel, já jsem nějakým způsobem se nad tím modlil a četl jsem i spoustu odborných článků, co se kde našlo najít, které obvykle uvádějí nějakých 7-10 bodů, takže jsem to různě pročítal, ale hlavně jsem se modlil k Bohu, aby mi ukázal, o čem tady mám mluvit. A začaly mi na mysl přicházet určité biblické příběhy, určité biblické verše, až jsem se podíval, kolik tam toho je na toto téma. Jo. Zdánlivě bychom to tam třeba úplně na první pohled neviděli. Bible o tom mluví hodně a na základě různých příběhů a možná najdete další ještě. Tomáš tady jeden přečetl ze žalmu. Krásný. Kdy David byl skleslý a pak se promodlil do radosti a tak dále. Takže je to můj vlastní seznam, je to takový průsečík, je to výsledek těch modlitev a i těch odborných článků. Víte, odborný článek, pokud je skutečně odborný na jakékoliv téma, tak je v souladu s Biblí. Takový jako jednoduchý princip, že Bible je pravda. Že? Tak tomu aspoň tady věříme. Tak. A, takže 10 bodů. Ten první bod. Tak a teď ještě než bychom k tomu přišli, tak samozřejmě je třeba říct, že každá taková skleslost nebo deprese, depresivnost, hloupá, blbá nálada může mít nějaký hlubší kořen a dneska se ani nebudeme zabývat tím jako odstraněním toho hlubšího kořenu. Ale to dnešní téma je, jak vyjít opravdu z té bezprostřední takzvané depky, jeho štěvenosti. A pak někdy je to jako kdyby skoro bez příčiny. A když člověk udělá tyto kroky, tak najednou se na věci podívá z jiného úhlu a všechno je vyřešeno, ale za druhé chci říct, že někdy je tam hlubší příčina, pochopitelně někdy, pokud je to i fyzická diagnóza, vysloveně psychická, lékařská diagnóza, tak každému můžu jen a jen doporučit absolutně přijímat lékařskou péči a odřizovat se lékařské péči. Jo? To je velice nebezpečné vysazovat léky, ale to tady dneska už nebudeme mluvit o nějakých těchto věcech, ale toto je seznam z toho, jak vyjít z blbé nálady, jak vyjít z depky. První, můžeme začít možná obrázkem, jedním takovým. Takový možná šokující obrázek. To se říká šoková terapie, ještě máte depresi. Víte, na Ježíše byly vloženy všechny naše starosti, všechny nemoce nesl. Příští neděle o tom bude, ta bude velikonoční. Jo. Všechno, každá tvoje depka, vzpomeň si na to, že máš Pána, který, jak říká Boží slovo, dokáže soucítit s našimi slabostmi, protože jimi všemi prošel. A ve finále prošel nimi, zatímco žil na tomto světě, a ve finále na něj byly vloženy. Takže asi tak. Takže ten první bod je modlitba. Jít s tím k Ježíši a s tím vědomím, že on rozumí, že on opravdu naslouchá a rozumí.
První verš je Jakub 5.13. Tam se píše, vede se někomu zlé, ať se modlí. To je úplně jednoduchý návod. Vede se ti zlé, máš deku, máš depresi, modli se. A pak je tam, a vede se někomu dobře, ať zpívá Bohu chvály. Takže vede se ti zlé, modli se. Přijď, všechno to rozprostří před Bohem. Zavři se někde, řekni mu to. Vysvětli mu, jak těžký máš život. Ale můžeš vědět, že on naslouchá, on rozumí, on je tady pro tebe. Takže to byl Jakub 5.13. A teď další verš je 1. Samuelova 30, 3 až 8. Je zajímavé, že Tomáš, já jsem nevěděl, o čem bude mluvit, ale že vlastně, že mluvil o Davidovi, protože mám také příběh o Davidovi připraven. 1. Samuelova 30, 3 až 8. Znáte Davidův život, neustále ho někdo pronásledoval, furt proti němu šli od začátku až do konce, nebudem zatím všechno říkat, ale byla jedna situace, kdy už nějak to na něj všechno dolehlo. To je 1. Samuelova 30, 3 až 8. Když přišel David se svými muži k městu, byli v boji a přišli zpátky do města, do svého zázemí. Bude to teda 1. Samuelova 30, 3 až 8. Když přišel David se svými muži k městu, uviděli, že je spáleno ohněm a jejich ženy, synové i dcery jsou vzati do zajetí. David a lid, který byl s ním, pozvedl svůj hlas a plakali, až už ani neměli sílu plakat. Jo, oni přišli do tábora, zjistili, že zatímco byli v boji, zatímco se věnovali jakoby božím záležitostem, co dělali pro Hospodina, pro Pána, tak se vrátili zpátky a teď zjistili, že veškeré jejich město, ženy, děti, majetek, všechno to bylo pryč, někdo jim to všechno vykradl. A plakali tak, že už potom ani sílu neměli plakat. Do zajetí byly vzaty i obě Davidovy ženy. Achínoam, Jizraelská a Abigail Karmelská, dříve žena Nábalova. Davidovi bylo velmi úzko, protože lid řekl, že ho ukamenují. Oni mu to ještě lidi dávali za vinu, za to můžeš ty, Davide, chtěli ho ukamenovat. Všemu lidu totiž bylo hořko v duši, každému kvůli svým synům a svým dcerám. A co udělal David teď? Ale David se posilnil v Hospodinu svém Bohu. Wow. Ale David se posilnil v Hospodinu svém Bohu. Možná tehdy složil některý z těch žalmů. Možná tehdy zrovna složil ten žalm 40. Utekl někam. Úplně ho vidím, jak s tou svou citerou utíká někam do hor. A zůstává tam sám. A zpívá Bohu chvály a prosí ho o sílu a říká mu, Bože, všechny děti, všechny syny nám vzali a dcery, vzali nám majetky, toto se stalo a oni mě ještě chtějí ukamenovat, Bože, dej mi sílu, Bože, já to nezvládám, všechno mu to řekl. Modlitba, přijít s tím Bohu. A David se posilnil v Bohu a z té modlitby přišel jako jiný člověk. Ta modlitba ho změnila, ta modlitba ho posílila. Zkuste to. Jak jsem říkal, že jsem zkoumal i ty odborné články, velice zajímavé, že oni často uvádějí jako jeden z těch bodů, jak víc depresi, tak uvádějí meditaci. Zkuste meditovat. Hluboký nádech, hluboký výdech. My máme něco mnohem lepšího než meditaci. Nádech, výdech a jogu. My můžeme jít opravdu za Bohem, který slyší. My máme osobního otce, taťku. Máme Ježíše, který nám rozumí. A David se posilnil v Hospodinu svém Bohu. A z toho místa modlitby odešel úplně jiný. A najednou se David doptával Hospodina. Už v první chvíli ze sebe sklepnul tu debku. A potom už se doptával Hospodina. Mám pronásledovat tu loupežnou hordu? Dostihnu ji? A Bůh mu odpověděl. Pronásleduj. Jistě ji dostihneš a jistě ji vysvobodíš. Přišlo mu slovo. Nebyla to jenom jednostměrná komunikace, ale byla tam obousměrná komunikace. Dneska máme Bibli, máme Boží slovo. Takže to první je, modli se s otevřenou Biblí, jdi s tím za Bohem. Tady by kázání, jak víc deprese, téměř mohlo skončit, protože v tom je hrozně moc. Ale chci připojit další body. Hned druhý, to bude úplně z jiného souku. Smysl pro humor.
Chceš-li víc debky bez smyslu pro humor, to je ti to těžko. Udělej si srandu ze svých deprese. Udělej si srandu ze svých splátek. Udělej si srandu sám ze sebe. Kde to je v Bibli, Stando? No, tak už třeba Genesis 1, když čteme, jak Bůh stvořil ty rozlišné ptáky, plazy, létavce a vlastně můžeme se jenom se můžeme rozhodnout kolem sebe a musíme vidět, že Bůh má smysl pro humor, ne? Když stvořil tebe a mě, jo. Každý jsme úplně jiný, každý má jiný otisk prstu. Ta rozličnost, to všechno, Bůh má opravdu smysl pro humor a samozřejmě by se dali najít různé verše, do toho jsem nechtěl jít, já jsem tak tam nechal. Kde opravdu Bůh i přímo v Biblii projevuje veliký smysl pro humor. Takže nedělej se, neber se tak vážně, měj potřebuješ smysl pro humor. Já vím, že když je člověk hluboce v dětce, tak se to teda snadno říká, že? Tak aha, tak mám smysl pro humor. No, ale jednou na to dojde, že ho dokážeš mít. A nebo nemusí to dlouho trvat. Třetí bod je pohyb. Pohyb, ideálně na čerstvém vzduchu. 1. Timoteovi 4.8. Tělesné cvičení je užitečné pro málo věcí. Avšak zbožnost je užitečná ke všemu a tak dále. To je samozřejmě ta druhá část verše, je samozřejmě podstatnější, ale ta první část verše taky platí. Tělesné cvičení je užitečné ke všemu. Třeba v 2. Timoteovi 4.7 Pavel to dělal často, že používal ilustrace ze sportovní terminologie a tak dále. Třeba 2. Timoteovi 4.7 on říká, dobrý boj jsem bojoval, běh jsem dokončil, víru zachoval. Jo? Kdyby běh a boj byly negativní věci, tak by to jistě Pavel si nepoužil v ilustraci, kde chtěl ilustrovat, že prožil kvalitní život. Samozřejmě on o tom mluví, o tom běhu za Ježíšem, o tom boji proti ďáblu a o víře v Krista, ale používá si tyto příměry. A tak věřím, že je dobré bojovat, běžet, plavat a podobně. Je na to dalších veršů. A tady z toho odborného soudku, ona tady původně ještě měla mluvit Nanet Hakulínová, ale museli odjet nějakou rodinou oslavu, protože nepochází odsud, ale tak to mám od ní, tak tady cituju zdroj, že která to studuje tyto věci, říkala, že je dokázáno, že jistý druh stresu neodbourá nic jiného než fyzický pohyb. Jo? Že existuje určitý druh stresu, který se hromadí člověku, který neodbouráš ničím jiným než fyzickým pohybem. Musíš se uvolnit ty endorfiny a musíš, jo, jen tak to odblokuješ. Neodblokuješ to tím, že si pustíš televizi, neodblokuješ to tím, že si budeš číst knížku, to jsou taky dobré věci, ale potřebuješ se hýbat. A ten pohyb, ještě je tam radila dále, že tady vám mám vyřídit, to má být pohyb, který vás bude bavit. Jo. Musí to být něco, co tě baví. Takže pro někoho je to běhání, pro někoho je to posilka, pro někoho je to práce na zahrádce, pro někoho je to tanec, pro někoho je to procházka, pro někoho je to plavání, cokoliv. Hejbej se. Boží slovo učeníkům Ježíš říká, jděte, jo? Už tam je, jděte a kažte evangelium. Jděte a kažte evangelium. Jděte, hýbej se. Za čtvrté. Zdravá a vyvážená strava. Tam dokážeš ještě Boží slovo, nejsme nikdy jinde. Ne, dobrý, klid. Není to modlost, už, že musíme úplně se jako úplně hroutit, když si dáme knedlové přes hrlo jednou za čas. Já se jako nehroutím. Ale vyvážená strava, opravdu jíst ovoce, jíst zeleninu. Jo, ty věci nejsou tak předuchovnělé, my nežijeme v duchovním těle, my žijeme ve fyzickém těle, máme taky duši, člověk je duch, duše, tělo. A všechno to se vším je propojené, jsou určité látky, které jsou v rybách, že jo, které jinde nejsou a které potřebujeme. Jednoduše jednotvárná fast foodová strava zhoršuje psychický stav.
Jo, takže když... Tak. Za páté. Životní režim, nebo životní řád. Bůh stvořil 7 dní a řekl, že v 6 dnech máme pracovat a 7. den, že máme odpočívat. Bůh stvořil den a noc. Den, abychom byli vzhůru, a noc, abychom spali. Velice nezdravé, když někdo, nebo velice škodlivé, když znám takový lidi, já znám to i, sám jsem to zažil, nestojím tady jako někdo, kdo nikdy neměl takovou dlouhodobější spleen, nebo jak bych to nazval. Ale člověk potřebuje i pracovat, i odpočívat. A verš, který tady bych rád zmínil, je Židům, ne, ještě 2. Samuelova 11, 1 až 2. 2. Samuelova 11, 1 až 2. I stalo se na přelomu roku, v době, kdy králové táhnou do boje, že David poslal Joaba a s ním své otroky i celý Izrael a tak dále, ale David zůstal v Jeruzalémě. Tady ta pointa. Byla to doba bojů, bylo to období bojů, kdy David měl jít do boje, ale on nešel, on tam poslal někoho jiného a sám zůstal v Jeruzalémě. A teď čtěme pozorně druhý verš. Na večer se stalo, že David vstal z postele. Na večer se stalo, že David vstal z postele. Jo, on měl být v boji, bojovat, a on se celý den válel v posteli. A na večer vstává z postele, procházel se na střeše a ze střechy uviděl ženu, jak se umývá, byla to žena velmi hezkého vzhledu. A to byla ta Batšeba a to byl největší životní průšvih Davida. A tento největší průšvih se stal tehdy, kdy on v době boje se flákal. Jo, takže pak je Židům 12.1. Proto i my, majíce kolem sebe tak velký oblak svědků, odložme veškerou zátěž a hřích, snad na nás ovíjející, a s vytrvalostí běžme závod, který je před námi. Je to jedno z těch míst, kde zase ten závod nebo běh je použit. A je tady psáno, že máme s vytrvalostí běžet závod, který je před námi, potom je tam psáno, že upřeně hledí se na Ježíše a tak dále. Čili my, náš život s Bohem, náš křesťanský život na této zemi není sprint, ale je to vytrvalostní běh. A když člověk běží sprint, tak do toho dá úplně všechno, že jo? Na těch 100 metrů, nebo na těch 400 metrů. A dá ze sebe úplně všechno a ví, že za těch 100 metrů je konec. A když běžíš vytrvalostní běh, já jsem to vždycky nesnášel, teda. A ve škole, já jsem měl dědu, který mi dělal trenéra na hokej, a když jsme měli letní tréninky, tak vždycky on jezdil, my jsme jezdili po lesích, on jezdil vepředu na babetě vždycky, jo, na motorce, na operu. My jsme za ní museli běhat. Ještě nás popoháněl. Chlapi, plankace. A když člověk běží ten vytrvalostní běh na 20, na 30 kilometrů, tak volí trochu jinou strategii, než když běžím sprint. A právě proto my běžíme ten vytrvalostní běh a my máme 6 dní pracovat a jeden den odpočívat. My máme ve dne část toho dne pracovat, část sportovat, věnovat se svým koníčkům, být s rodinou a v noci potřebujeme taky spát. Jo? A my nemůžeme teď si říct, já jako čas je zkrácený, lidi potřebují slyšet a já budu spát 2 hodiny jenom denně, každý den, protože se potřebuji modlit a číst a něco všechno a kázat. To je naprostý nesmysl. Ať už se to stane v našem duchovním životě nebo i v našem pracovním životě. Jakmile někdo pracuje, jsem se setkal s člověkem, který pracuje každý den od 5 od rána a končí nejdřív, se dostává domů v 9 večer a pak ještě o víkendu pracuje, že si přivstává a dělá nějakou administrativu. Aha, tady se mě reaguje. Tak, to není vyvážené. To, co je zdravé, je rytmus. Vlastně oba extrémy jsou špatně. Když někdo řekne, mám depky, musím se léčit, musím si dát voraz, přestanu chodit úplně do práce, jo, a je furt doma, tak upadne do lenosti a to vlastně ten stav zhoršuje. Na druhou stranu přepracovanost trvalá, zase působí stres. Jo, takže
A teď ta úplně nejhorší kombinace je být 10 hodin denně v práci, že jo, silně stresový, úplně vystresovaný z toho, jak pracuju, a potom přijít domů, flaknout sebou na gauč, nechat si dovíst z KFC nějaký ten fast food nebo z Mekáče a upadnout do vegetativního takového polokomatického stavu. Vůbec se nehybat, takže víte, v práci je potřeba pracovat a každý z nás třeba máme sklony, nebo nás ta lidská přirozenost tahne k jednomu nebo k druhému. Jo? Já jsem třeba spíš workoholik, já bych měl třeba tendenci spíš doma i furt pracovat. Jako, jo? A takže já si musím hlídat, abych toho nedělal až moc. A pak někdo je zase, tíhne k tomu, že je lenoch, spíš od přirozenosti, a že by jako to proflákal až moc. A obojí je špatně a věřím, že je potřeba ten určitý rytmus, režim. Kde si psali článek, že chcete-li mít spokojené manželství, tak jedním z klíčů k spokojenému manželství je mít doma uklizeno. Takový zajímavý postřeh, jo. Taková třešínka jenom. Víte, mít doma trvalý bordel, takový ten jako fakt jako úplně jako, že už všichni rezignovali na to, že se uklízí. No to my teď máme doma, protože Jiřinka je s Markétkou ve škole v přírodě. A my jsme si, to je ten smysl pro humor, že všeho nic nesmí brát tak vážně, třeba ze zemou, tak bychom opravdu si řekli, tak, ale máma odjela, dala nám nějaký úkoly, nedala, tak super. Tak vyhlašujeme týden divokého bordelu, my si tam právě teď jíme ty fast foody a děláme ten bordel a porušujeme všechny tyhle ty body, jako jo? Tak. Mám to vystřihnout. Ale přesto ty body platí. Ve chvíli, kdy člověk buď je přílišný workoholik nebo přílišný lenoch, tak opravdu to, nevím, jak se v tom, kdo z vás nacházíte, nenacházíte, ale obojí je opravdu špatně. A čili ten lék by měl být takový, zkusit tu práci zefektivnit, zkusit udělat si svoji práci, jestli to jde třeba, jo, nějak si buď přehodit směny šikovně, nebo prostě přemýšlet o tom. I v té práci, když už jsem, tak nebýt tam s postojem toho, že jsem otrávený. V té práci tam musím být v práci. Jestli máš v práci, kde už jsi pátým, šestým, sedmým rokem otrávený, změň práci. To je jednoduchý. Změň práci. Jo, to se říká pro lidi, kteří mají syndrom vyhoření vysloveně způsobený tím pracovním místem. Je potřeba změnit buď pracovní pozici ve stejné firmě, nebo odejít prostě někam jinam. Tohle je špatně. Čili i v té práci nějak se na to dívat z toho hlediska té poloplné sklenice. Když jsem v práci, tak pracovat. A někteří tady vím, že mají práci, kde jsou šťastní a spokojení. Tak když jsi v práci, kde jsi šťastný a spokojený, projdeš tam 10-12 hodin denně, tak z toho odcházíš nabitej. Ale pak je důležitý neopadnout do toho komatu. Ale třeba po cestě domů to vzít přes tu posilku, nebo se proběhnout, nebo ráno už se proběhnout, cokoliv. Něco, nějak se dívat. Že práce, odpočinek, rodinný život, pro všechny ty oblasti, duchovní život, pro všechny ty oblasti se dá najít čas. Někdo řekne, nemám čas, ale to není pravda. To prostě není pravda. Nemáš čas, udělej si čas. 24 hodin denně Bůh stvořil trvající den a věděl, co dělat. Za šesté to tak trochu souvisí koníčky. Kreativita. Máme mít koníčky, já jsem přesvědčený, že máme mít koníčky. I Bůh má koníčky. Jedním z jeho koníčků jsme my, je tenhle ten projekt Stvoření člověka. A když ani, já jsem od přirozenosti netechnický typ, ale jednou jsem podařil nějaký takový projekt, že jsem si koupil v Bauhausu nějaký, to už tam není teď, ale takový zahradní, jako něco jako domeček, nebo takového něco, to by bylo asi silný slovo, ale vykopal jsem díry, zatlouk jsem to, fungovalo to, jo. Jednou jsme zateplovali, protože v chodbě nám tam jako utíkalo teplo. A já, i když k tomu nemám přirozený sklony, tak mě takovým způsobem jako, já jsem pak kolem toho chodil třeba půl roku, že jako, wow, tohle jsem udělal já. Tohle je moje dílo. Člověka to nakopne, člověka to pospíš, něco stvoří, něco vytvoří, něco udělá, jo. Pro někoho to znamená
nakreslit obrázek krásný. Jo, pro někoho to může znamenat opravdu cokoliv. Jít na výlet, jo, že stvořím pro svoje přátelé, pro svoje blízký hezký den, že vymyslím výlet, motorka, cokoliv, cokoliv. Úplně toho asi nepatří v nějaký velice zvýšený míře nějaký hraní počítačových her. To úplně jsem jistý, takový spíš relax, to je takový ten, jak káže ten Bungor, že nothing box, jako takový ten, ta krabice ničeho. Jo. To všechno taky samozřejmě potřebujeme. Potřebujeme i to úplně vypnout, potřebujeme i se flákat. Amen. To si zazní hodně amenů tady. Potřebujeme se ovšem i fláknout a vypnout a nedělat vůbec nic. Ale celé je to o tom režimu. O tom režimu. To věřím, že je opravdu biblické, že Bůh ustanovil, že se pravidelně nám v pravidelných cyklech střídá jaro, léto, podzim, zima. Jo. Střídá se den a noc. Střídá se 6 dní práce a 1 den odpočinku. Střídá se čas, kdy platí děte do celého světa a kažte evangelium. Ale střídá se taky to, že kdo se nestará o členy své rodiny, je zapřel víru a je horší než nevěřící. Obojí potřebujeme dělat. Má to všechno svůj čas a potřebujeme se vynosit kroničku. Za 7. Vztahy. Být ve vztazích. Nezavírat se do sebe, být nějakých vztazích. Víte, pro lidi, kteří úplně nevěří Boha a ocitnou se v době nějaké době v osamění, v izolaci, tak je to taková rada, se kterou si třeba nedokážou poradit. Jak já mám mít vztahy, když jsem introvert a nikoho neznám a tak dále. To, co je ale úžasné na církvi, na křesťanech je, že my můžeme mít mezi sebou vztahy. A na závěru oznámeních každou neděli se tady promítají seznam domácích skupin, setkání menších. Jo. A já vám říkám, že můžete každý, kdokoliv, jestli je to někdo, cítíš se osamělé, můžeš přijít na některou tu skupinku. A pokud i se ti tam nebude úplně líbit, tak zkus jenom, zkus klidně do Hodkovic zajet. Udělat si ještě výlet, tam spojíš i ten pohyb vlastně. Musíš dojít na nádraží, dojet vlakem do Hodkovic, dojít do milé rodiny Tomáše a Bětky, Dílkových, dostat tam úžasné občerstvení a lidi, se kterými si můžeš popovídat o tom, co právě prožíváš, protože to je to sdílení. Skutky 2.42, že tam je psáno, že učeníci zůstávali ve společenství, v modlitbách, v učení apoštolů a v lámání chleba. Zůstávali ve společenství, nevycházeli z mezilidských stolů. 8. bod, odborná literatura, tohle mě přišlo velice zajímavé, že odborná literatura jako další bod uvádí dobrovolnictví. Jo? Dělej něco pro druhé. Jo? Dojdi do nějaké neziskové organizace, do nějaké třeba dobročinné a dělej něco pro tuto společnost. No tak to my vám rádi pomůžeme s tím. Amen. Jo? Prosím, přihlašte se třeba za mnou, nebo jestli prostě rozhlédněte se. My máme víc než dobrovolnictví, my máme dobrovolnou službu pro krále králu. A zase je tam to děte do celého světa, každé evangelium. Máme tam verše jako, že všichni jsme údy jednoho těla, že každá část toho těla přispívá k společnému růstu. Čili to je služba, to naše dobrovolnictví, ta naše služba, my můžeme úžasně uplatnit v kázání evangelia a naší společné práci jako sboru. A za 9. potom mít cíle. Když Josue a Kálev dobývali zaslíbenou zemi, tak oni měli před sebou takové ty další a další milníky. Nejdřív potřebovali dobít Jericho. Ve chvíli, kdy dobili Jericho, tak je Bůh vedl dále. Do Asy, myslím, že tam to trošku nějak zvorali, tak na podruhý stodali. A pak byla další a další území. Zaslíbená země je symbolem a obrazem našeho života. V Bibli máme stovky a tisíce zaslíbení. A my potřebujeme mít na co se těšit. To je jeden problém, totiž obrovský problém, my se to často doma povídáme v dnešní době, že ta společnost je tak jako přežraná a konzumní, že lidi mají všechno, co chtějí. Že děti měli teď na návštěvě nějakého kluka, a on říká Marťovi, proč, když máš notebooka, proč nemáš Apple radši, nebo nějak něco. A on řekl, to stojí 30 tisíc. A ten kluk říká, no a... Jo, a to je někdy opravdu problém. Tyhle ty doby.
potřebujeme naše děti vést a vychovávat k tomu, že věci nejsou hned. Jo. My to tak teda děláme cíleně vysloveně, jo? Že oni si vždycky něco někde vidějí, teď to chtějí, my bychom to i mohli koupit, ale schválně řekneme, teď ne, teď jsme museli platit tohle, teď jsme museli tak dále. Takže je to nějaká výchova a ono je to i dobré v tom, že ty děti se mají na co těšit. I my se potřebujeme mít na co těšit. Proč člověk upadne do deprese, do beznaděje, tak jak tady třeba Tomáš popisoval? On nevěděl, kam kráčí, že on nevěděl, kdo je, to říkal, kdo jsem, kam jdu, co mě čeká. Kdo jsem? Mimochodem to cvičení udělá divitr. Já jsem před rokem a půl začal chodit do posilky, a udělalo to se mnou takový divy, že Jiřinka hnedka pak po kurce řekne, že se chodím taky. Úplně nám to změnilo život. Jestli se vám zdá, že lépe kážu, tak je to tím, že v neděli ráno ještě chodím cvičit. To je teda pěkně neduchovní. No, to je velice duchovní. To je velice duchovní. Ono je lepší se přijít s dobrou náladou, než se špatnou. Ne? Takže to je to, kdo jsem. Všechno souvisí se vším. Člověka to nakopne. Člověk, když se hýbe, nebo hraje florbal, že? Nebo cokoliv, tak člověk se celý rozhejbe. A začnou mu i ty duchovní buňky nějaký, to duchovní DNA. No a pak potřebujeme mít na co se těšit, to jsou ty cíle. Jo. Já vás ty všechny pozbuji, stanovte si cíle. Přemýšlejte o tom, co byste ještě chtěli dosáhnout. Stanovte si cíle nějaké takové realistické a stanovte si i cíle bláznivé. Třeba jeden z našich bláznivých cílů je projet Spojené státy americké jako celá rodina v karavanu. Nebo třeba dvouměsíční výlet. Úplně bláznivý cíl, že? My na to nemáme čas, peníze, nic. Ale přesto ten cíl máme. A buď se nám naplní, nebo se nám naplní až vnoučata má jednou, nebo se nenaplní vůbec, ale máme sen. Sníme. Sníme o tom. Snít je zdravé a krásné. Cíle vlastně souvisí s nadějí. Jo, cíl je, že mám něco před sebou. A můžu mít cíle v duchovní oblasti, v duševní oblasti i ve fyzické oblasti. V té fyzické třeba schodit 5 kg nebo přibrat 5 kg. A nesmí se tím nějak moc stresovat zase. Jsou důležitější věci než kila. Můžeme si z toho právě, tam můžeme použít ten bod číslo 2, ten smysl pro humor, že roste mi břišní sval, že jo. Židům 6, 18 až 19, už tam to můžeme jenom rychle promítnout, ale tam je klíčový verš kotva duše, že naděje, 19, jo, naděje je kotva duše, bezpečná a pevná. Naděje, ty cíle, to, že k něčemu směřují, to je kotva pro naší duši, potřebujeme to. A pak je 10. bod, a to bych z těch cílů vybral cíl s velkým C. To je, ten poslední bod je vědět, kam směřujeme, kam celý tento život a celé naše křesťanství a celé toto naše počínání, snažení, žití směřuje. A jaké bude to grand finále? A pojďme se podívat do 1. Tesalonickým 4, 13 až 14. Nechceme vás, bratři, nechávat v nevědomosti o těch, kdo zesnuli, abyste se nermoutili jako ti ostatní, kteří nemají naději. Jestliže věříme, že Ježíš zemřel a vstal z mrtvých, tak Bůh také ty, kdo zemřeli skrze Ježíše, přivede s ním. Neboť toto vám říkáme slovem pánovým. My živí, kteří jsme tu ponecháni do příchodu pána, jistě nepředejdeme ty, kteří zesnuli. Protože za zvuku přikazujícího zvolání, hlasu archanděla a boží polnice, sám pán se stoupí z nebe a mrtví v Kristu vstanou nejdříve. Potom my živí, kteří tu budeme ponecháni, budeme spolu s nimi uchváceni v oblacích do vzduchu k setkání s pánem. A tak už budeme navždy s pánem. Proto se těmito slovy navzájem povzbuzujte. Jdeme do nebe, lidi! Jdeme do nebe! Jestli máš ten nejhorší život na světě, tak jednou jdeme do nebe! A jak to tam bude vypadat? Zjevení 7, 9 až 17. Potom jsem uviděl, a hle, veliký zástup. V nebi bude hodně lidí. Wow, skvělá informace.
mnoho spasených, mnoho těch, kteří přijali Ježíše za svého pána. I když je úzká cesta, tak ale bude velký zástup. Mnozí po té úzké cestě pojedou, po té lávce, kterou je Ježíš, víra, osobní víra v Ježíše. Viděl jsem veliký zástup, který nikdo nemohl spočítat. Ze všech národů, kmenů, jazyků, z každého lidu, jak stojí před trůnem a před beránkem, oblečení v bílá roucha, palmové rtosti v rukou. Ta bílá roucha máme, protože jsme vyprali v krvi Ježíše. Palmové ratolesti v rukou, tak jako Ježíše vítali, když vyjížděl fyzicky do Jeruzaléma na oslíku, tak my tam znova budeme mít palmové ratolesti v rukou. A budeme volat velkým hlasem. Záchrana náleží našemu Bohu, tomu, který sedí na trůnu a Beránkovi. A všichni andělé stáli kolem trůnu, kolem starších i těch čtyř živých bytostí, padli před trůnem na tvář a poklonili se Bohu se slovy. Amen. Dobrořečení, sláva, moudrost i vděčnost, úcta i moc i síla náleží našemu Bohu na věky věků. Amen. Jeden z těch starších na mne promluvil. Kdo jsou a odkud přišli ti to, kteří jsou oblečeni v bílá roucha? Řekl jsem mu, můj pane, ty to víš. A on mi řekl, to jsou ti, kteří přicházejí z velikého soužení a svá roucha vybrali a vybílili v krvi Beránkově. Proto jsou před Božím trůnem a slouží mu v jeho svatyni dnem i nocí. A ten, který sedí na trůnu, nad ním roztáhne svůj stan. Již nebudou hladovět ani žíznit. Neublíží jim slunce ani jiný žár. Neboť Beránek, který je uprostřed trůnu, je bude pást a povede k pramenům vod života. A Bůh jim setře každou slzu z očí. A Bůh setře každou slzu z očí. Tohle je náš cíl. Tohle je to, kam směřujeme. Chvála tobě, pane. Můžeme se postavit, prosím. Pane, poděkovat za to, že jsi přišel, abychom měli život a to život v majnosti. Ale že i když v tomto světě máme soužení, a ty jsi nám to nezatajoval, drahý pane, tak jsme právě mohli číst to finále. Ti, kteří šli už před námi, ti, kteří už tady mezi námi nejsou a zemřeli ve víře v tebe, pane Ježíši, tak už tam jsou. Už jsou na věky s pánem. Na věky s tebou, na tom nádherném místě života věčného s tebou. Děkujeme ti za to, že my jednou je budeme následovat. Tak ti děkuju za to, že nás vedeš a povedeš k pramenu od života. A že nám jednou setřeš každou slzu z očí. Že proběhne předtím spravedlivý soud, spravedlivý poslední soud, kdy bude spravedlivě zúčtováno. Děkuji ti za to, že každému, kdo v tebe věří, zaslibuješ. Amen, amen. Kdo věří ve mne, nepřichází na soud, ale již přešel ze smrti do života. Díky za život věčný, drahý Ježíši. Chvála Bohu tobě. Vyvyšujeme tě, pane. Život tě má bavit. Ježíš nezemřel na kříži proto, abys měl deprese. Ježíš zemřel na kříži proto, aby si z nich vyšel. Jestli v tom potřebuješ nějakou pomoc, víte, já nechci dávat výzvu, že bychom se teď modlili, vkládali ruce a že by se všechno mávnutím kouzelného proutku vyřešilo. Tyto věci někdy mají hlubší kořeny a příčiny, ale ta výzva je dneska jiná. Řekni to dneska všechno Ježíši. Řekni to dneska sám Ježíši. A jestli k tomu potřebuješ pomoc od prvů sourozenců, bratrů, sester, Kristu, tak prosím, obrať se na někoho, komu důvěřuješ, někoho z vedoucích nebo nějakého blízkého křesťana, přátele. A řekni mu o tom, že se ti to nedaří. Potřebuješ zužívat život. Potřebuješ život, který přetéká. Potřebuješ vědět, že tvůj život má smysl a že Bůh pro něj má plán už tady na zemi. Zemi zaslíbenou tady na zemi. O tom jednou v nebi. Tak pane, se modlím pro každého, koho se jakýmkoliv způsobem dotklo toto dnešní zamyšlení, vyučování, kázání, slovo pozbuzení.
slovo pozbuzení, to je to, co to bylo. Ty jsi Bohem veškerého pozbuzení, ty nás chceš pozbudit a pozvednout. Pane, chceme vidět změny v nás a změny kolem nás, v životech našich přátel, našich blízkých. Pane, já se modlím za každého, kdo poslouchá toto dnešní shromáždění, ať už tady nebo potom ze záznamu. Modlím se za to, jestli každému z nás pomohlo opravdu vyjít ze splínů, z depresí, ze špatných nálad a opravdu žít tím vítězným životem v Kristu Ježíši a za Kristu Ježíši. Uprostřed tohoto světa, který to potřebuje, potřebuje vidět příklady a vzory, že to je možné. Že je možné žít jinak, že je možné nebýt otrokem konzumu a technologie toho všeho. Ale používat všeho v rozumné míře. A být požehnaný na duchu, na duši i na těle až k příchodu Pána Ježíše Krista. To je moje modlitba, Pane, teď za toto shromáždění. Tak jak se modlil apoštol Pavel, kéž Bůh zachová vašeho ducha, duši i tělo bez úhony, bez poskvrny, požehnané až k příchodu Pána Ježíše Krista. Amen. Amen.